Tak tam slyšíme i potlesk pro Hanu Hegerovou, zpívající písničku Čerešně. Mohli jsme tomu potlesku pomoct, to už se obracím tady na dámy a pány, kteří, no vidíte, kteří sledují vysílání radiožurnálu z našeho mobilního přenosového vozu, kterému říkáme Airstream. Jehož vizuální stránku mi tady před chvílí pološeptem pochválil i náš další host, fotograf Jan Šibík. Jene, dobrý podvečer. No, dobrý den, nebo dobrý večer, vypadá to teda skvěle. Jo? Já ho vždycky viděl jenom na videu a teď poprvé mám tu příležitost a čest sedět vevnitř. O to vypadá líp, když si sem ještě sednete a za vámi je logo toho radiožurnálu. Vy jste tady nasvícený. Červená barva, no, ta se hodí k revoluci. Můžou si vás lidé vyfotit, když budete chtít? Určitě. Nevadí vám to, když si vás lidé fotí? A nebo setkáváte se s takovými požadavky? No, s přibývajícíma rokama začíná vadit, ale jako, když celý život fotím reportážně, tak jako nemůžu být tak drzej, že bych to zakazoval, ale trpím při tom trochu. Vy jste v těch klíčových dnech roku 89 byl u událostí, jak už jsem říkal, byl jste tady v Praze na Národní třídě, na svých snímcích máte pád berlínské zdi, taky svržení komunistického režimu v Rumunsku. Vy jste představil fotografie na výstavě v Pražské staroměstské radnici a taky v knížce, která na tu výstavu navazuje. Ještě dnes je můžou lidi někde vidět? Ano, výstava na Staroměstské radnici skončila před dvěma dněma, ale takže včera, ano. Byla otevřena nová výstava před magistrátem na Mariánském náměstí. Otevřel to dokonce pan primátor a tam je taková omezená verze, volně přístupná 24 hodin, jsou tam takový fakt pěkný panely, dokonce to má osvětlení i večer, takže kdo to nestihl, tak může jít tam, vidí, tak pár fotek tam uvidí. No. Řekl byste, že to jsou nejlepší fotky, které jste v životě udělal z těch listopadových dní? Neřekl bych, ale řekl bych, že jsou to nejdůležitější fotky. Protože co víc ovlivnilo naše životy, než prostě ta revoluce. Nejdůležitější věc. Ještě asi osobní vztahy, ale jinak ta revoluce, ta změna toho systému. Dlouho jsem si to neuvědomoval, že ty fotky jsou tak důležitý. Protože já, když jsem je fotil, tak mi bylo 25 let a v té době jsem teprve fotil 4 roky. Takže já tam nalézám plno chyb, ale lidi mi přesvědčují o tom ne, že jsou výborní. Tak už mi to řeklo tolik lidí, že se snad nechám jako přesvědčit. No. Čím jste tenkrát fotil? Měl jsem takovou malinkou Leiku M4P, šetřil jsem na ní 4 roky. A já jsem začal všema těma demonstracema od 21. srpna 88. Mimochodem, ta demonstrace 21. srpna 88 byla první demonstrace po 19 letech. Ty lidi se 19 let báli, protože 21. srpen 68, víme všichni, co se stalo. Při prvním výročí, to znamená 21. srpen 69, dopad fakt blbě, tam bylo 7 obětí a lidi dostali strach. Opravdu 19 let nebyla, Češi proti Čechům. Ano, 19 let nebyla žádná velká demonstrace. Takže tu první jsem musel mít a ty lidi si dodali odvahu a od té doby už každý výročí hned následovalo 70. výročí vzniku republiky, pak první povolená byla 10. prosinec 88 na Škrupově náměstí a to povolil ten režim jenom z toho důvodu, protože jsem přijel francouzský prezident, o ním docházely valuty a on říkal, já budu jednat s těma dvěma hlavníma, teda s Husákem a Jakešem, ale vy povolíte tuhle demonstraci, to bylo Den lidských práv a druhý den si dali snídaní na francouzské ambasádě. Tak tu povolili, ale aby si lidi moc nemysleli, že tady budou v Československu plný demonstrace, tak nasledoval Palachův týden, který byl fakt tvrdý, nejtvrdší, poprvý slznej plyn. Ono se říká týden, já vím, že to týden nebylo. Bylo to několik dnů, ale vlastně jediná demonstrace, která trvala několik dnů. Tak to byly začátky. Když jde fotograf s Leikou, na kterou si šetřil 4 roky, na nepovolenou demonstraci, kde hrozí, že jí pořádkové síly rozeženou, tak bojí se o něco, bojí se spíš o ten svůj přístroj, nebo o to, aby jednu nechytil, nebo o nic? Nejvíc v 25 se nejvíc bojíte o ten foťák. To je jasný. Jo. Hrozně jsem se o něj bál. A oni byli hrozně agresivní a plno lidí teda jako dostalo ránu tím obuškem. Ale já jsem taky na vlastní oči viděl, jak tím obuškem rozmlátili foťáky a kamery. Tak toho jsem se hrozně bál. Ale nikdy se mi nic nestalo. A to, když si prohlídnete ty moje fotky, tak mám takovej styl.
plno fotografů to nenechává v klidu, že přes ty policajty na ty demonstranty, mít tam obě strany, aby tam prostě vzniklo něco silného, tak ty fotografy to nenechává v klidu, některý se tak tají, hle, to si jako měl nějakou presku, nebo to si s nima měl dohodnutý. Do presku na nepovolenou demonstraci. A já říkám, dohodnutý ze státní policií, to fakt nešlo. Jo. To by musel člověk být u nich a to teda fakt ne. Takže dohodnutý jsem to neměl. Jednou provždy. Už říkám, neměl jsem to nikdy dohodnutý. Protože těch fotek mám několik, takový přes ty policajty na ty studenty nebohý. No mě nepřesvědčujte. Všechny přesvědčovat, protože ke mně se to doneslo už tolika prostě to, jo, takový narážky. Jak jste se tam tedy... Jakoby trošičku mi ty fotky záviděli. No. Určitě ne. No, tak jako fotografé to je taková sorta, zvláštní sorta jako lidí, no. Jak jste se tam tedy dostal mezi ty dvě řady? No, prosím. Řady? No, tak jak... Vy jste o tom začal. Improvizoval jsem. Tak vždycky jsem byl tak jako bokem a dodával jsem si odvahu a čekal jsem na ten okamžik, kdy jsem si dodal tu odvahu. Pak jsem tam přiskočil, rychle třeba 2-3 snímky a pryč. To byl můj způsob, který jsem praktikoval tady poprvé na Vyšehradské ulici, na Národní třídě, ale i při těch demonstracích, které předcházely té revoluci. Tak to už vás znali, ne? Ti policajti řekli, teď zase vyskočí od někde Čibík, kde to asi bude. Nevím, kdyby mi znali, tak si myslím, že by si mi předvolali a že by chtěli podat vysvětlení. To se nikdy nestalo. V lepším případě. Stalo se vám někdy, rozumím tomu, že se nikdy jste neměl tu smůlu, že by vám poškodili fotoaparát, ale nikdy že by... ani nechytli. Ani vás nechytli, takže ani jsem nedostal ránu obuškem, teda v Československu. Jinde jo, to víme. Jasně, ale to teď není předmětem debaty. Takové ty klasické věci, že ten policajt, příslušník veřejné bezpečnosti, sebere, fotografuje ten foťák, vytáhne ten film, že tehdy se fotilo na filmy, nebyly ano, digitální foťáky. Ano, 36 foťák. Obrázků, takže fotograf šetřil, to je jasný. Nebo 12 obrázků na No tak to je vynikající, to byl vynikající československý výrobek, ale jako to byl tak nevohrabaný, že tím se jako reportáž fotit fakt nedala. My jsme museli být nenápadný, takže ta Leica je taková malinkatá černá. S krásným objektivem, s optikou. A drahá. Čtyři roky a second hand samozřejmě. Poznávají se ti lidé na vašich fotografiích ano, z listopadu 80? Ano, teď jsem byl, nechci jmenovat tu děsnou restauraci, v které jsem byl, jsem se potřeba rychle najíst. A pořád jsem chtěl potkat jednoho tenkrát chlapce, který takový studentský typ, do toho chlapce, nebo teda do té fotografie, se zamilovala sestra mojí přítelkyně. Protože to je takovej francouzský typ, má takový brejle a takový vlnitý a umělecký typ. Šarma. A já jí říkám, přesně, a jí říkám, no jako OK, ale jak se ti nedochází, že k tomu musíš přidat 30. A on nikdy nepřišel. Přitom, jak jsem měl tu výstavu na té Staroměstské radnici, tak tam přišlo plno těch lidí, kteří se tam poznali a já jsem si je tam jakoby fotil. A to potom jsem toužil. A teď jsem v té děsné restauraci, jem tam to děsné jídlo a přišel takový nesmělej pán a říká, omlouvám se, já vás nechci rušit, ale vy provázíte můj život 30 let. Já jsem kvůli vám dostal výpověď. Tak to jsem stuhnul. Ale díky tomu jste nastartoval moji kariéru. Já vám za to chci hrozně poděkovat. A tedy říkal, říkáte 30? A on říkal, jo, 30. Tak jsem říkal, já vás celou dobu čekám na té radnici. No. A on mi říkal, že mu to bylo blbý přijít. A změnil se nějak výrazně fyziognomicky? Nebo v něm něco dozůstal? Pořád má charisma. Pořád vypadá... Já jsem ho tenkrát typoval na 18 let, ono mu bylo 24, takže mu bylo úplně stejně jako mě. Takže s tou sestrou to asi nevyjde, protože tam přeci jenom 24 plus 30 a tý sestře 25, to by asi... A tak no, jsou takové případy. Jsou, no, dobře, ale... Fotil byste jim na svatbě? Jestli byste jim fotil na svatbě? No, ano. Samozřejmě, já fotím občas svatby a reportážně, samozřejmě. Co byste nefotil? Nefotil bych bouračky, které jsou třeba mezi Prahou a Brnem. Bejt jako ten
ten fotograf, který má za úkol fotit ty bouračky. To bych nefotil. A pak bych nemohl fotit pro bulvár a čekat někde ve stromě, abych vyfotil někoho nahýho, nebo abych vyfotil někoho, když si dává pusu s někým a tím zlikviduje manželství. No tak jako dost věcí bych nefotil vlastně. A co fotíte nejradši? Fotil jste někdy východ slunce? No samozřejmě, protože... Není to banální? Záleží, to je kulisa, ale světlo fotce hrozně pomůže. Když máte uprchlickou krizi, když byla uprchlická krize, jezdil jsem po celé Evropě, když jsem byl v Idomeni, tak se rozednívalo v 16:30, stal jsem ve 16:00, takže půl hodiny ráno máte to úžasné světlo, to ty kulisy, to je ten východ toho slunce. Ale vy tam ještě potřebujete dvojici, která si vás nevšímá s ohýnkem. A jeden den nebyl, druhý den nebyl, třetí den nebyl. Já říkám, to moje oblíbený, že focení bolí. Pátý den jsem tu fotku udělal. Světlo je alfa omega fotografie krajiny, ale i reportážní fotce neuvěřitelným způsobem pomáhá. Takže když cítím, že by z toho mohla být fotka, tak samozřejmě vstanu kdykoliv. I teď. Teď nespíte, teď nemusíte vstávat. Jasně, ale pozoruju to, ty světelné podmínky, tady ten reflektor proti mně a teď tak jako ty lidi, který mám tak jako trošku ve tmě a ta světelná atmosféra mě vlastně baví. Tak se na vás podíváme přes objektiv mobilu. Ano, Viktorka, protože to je revoluce. Hotovo. Jan Šibík, fotograf, host Radiožurnálu. Děkuji, Jane.